Už 34. ročník jarního putování okolím Lvoše odstartoval v Lvosicích. Akce pořádá každoročně místní organizace Klubu českých turistů. Protože se ta dálnice stále dostavuje, tak jsme si vymysleli další úsek. Měli jsme nejdříve Opárenský oblouk a teďka jsme si řekli, že bychom mohli ukázat tu další část před tím tunelem Prackovice. Potom teda sejde se z té dálnice, se sejde do Dobkoviček, může se Opárenským na Lovoš, máme cíl na Lovoši, no nebo se potom přes Paškapole, přes Velemín na Lovoš, máme i 52, ta teda jde přímo tady odsud a ta jde přes Melešovku, 30, ta taky jde přes Paškapole pod Kletečnou, tak máme 7 tras. Kdo se rozhodl jít kratší trasu, na toho čekal na Václavském náměstí autobus. 52 kilometrů zvolili jen ti nejzdatnější turisté. Nejčastěji se asi výletníci přiklonili k variantě 16-kilometrové trasy, která slibovala pěkný neuspěchaný výlet. Brala jsem asi tu 16, protože je to takový počet kilometrů tak akorát. No a myslela jsem, že tady chvíli budu na startu a pak vyrazím. Tak tady patří k turistům, takže je to taková tradice určitě, ten pochod.